krásný den. Dnes je 10. června a my jsme se dostali konečně k osazování těchto košů květinových, které jsou na sloupí a různě na zeď, na zábradlí. Všude se to dá použít. Tady tato nová konstrukce na květiny. Tak teď vám to ukážu, jak o to sázíme. Surfinie. Říká se, že kovářová kobyla chodí bosá. Já vždycky všechno stíhám až na poslední chvíli. Takže tady máme připraveny surfinie. Důležité je používat kvalitní substrát. Nějaký šmejdy z obchodu, to se nedá použít. Do nádoby nasázíme 15 až 20 rostlin. Dá se to na police, protože v foliáku je vyšší teplota. Během 14 dnů už budou připraveny, budou narostly a můžou se expedovat. A teď se pojďte podívat se mnou ještě ven, jak to vypadá, když se to osází 3 týdny. Tak tyto surfinie byly sázeny před 3 týdny. Těch rostlin je tam zás kolem těch 20. Mám speciální držáky a umisťuji je na kary pletivo. Věřím, že i tyto nádoby se začnou dostávat mezi lidi. Samozřejmě je to o penězích. Ta nádoba není zas tak laciná, ale říká se, nejsme tak bohatí, aby jsme kupovali laciné věci. Tady je to celkem kvalitní a dá se to použít. I na rodinné domy a všude, kde chcete mít krásné kytky. Mám vymyšlené různé konstrukce, takže umisťuji tyto květinové koše i na speciální konstrukci, kterou jsem vymyslel. Tak přijeďte do Boskovic, až budete mít cestu kolem Boskovic, tak se zastavte a uvidíte krásné věci. A nebo je uvidíte v Mladé Boleslavi. Dáváme květiny i do Teplic nad Bečvou. Takže i tam to uvidíte. Tak někdy v Boskovicích. Naschledanou.